Ahoj lidi, jmenuji se Macek a já vás vítám u našeho již třetího let's play na hru Minecraft. A no již, ale ono to celkem dost na to, že jsem asi před měsícem měl dvě. A to bych sem vám chtěl teďkom říct, že proč jsem nenatáčel. Vy si určitě řekněte, no a teďkom řekne, že nemá čas. No, nebylo to až tak. Čas by byl, ale nebylo ho až tolik, ale byl by čas, protože všechno se dá stíhat, ale neměl jsem náladu. Vůbec se neměl náladu na nic. Neměl jsem náladu ani hrát na počítači. Prostě neměl jsem žádnou takovou náladu a bez nálady to prostě nemá cenu tady něco říkat do obrazovky a prostě to je potom takové k ničemu, abych pravdu řekl. Mně to přijde takové nudné, když ten let's player nemá prostě náladu na nic a takže tak. A v dnešním díle bych se podíval tady po okolí, protože no vlastně nějaký vkutarik, že? Hnedka, ano. Jo, šikovný macík. Takže rovno se budeme tady. Možná, že to viděli ten let's play, no, timelapse na Lotyru. A už jsem tam 80 s ninjou, 22 z... A ano, to jsem neměl co říkat, 22 to má každý hnedka, ale ano, ano, přesně tak. A možná byste chtěli vědět, na jaké hraju říši. Hraju na žluté říši, pokud si všimli u toho, jak jsem tam kupoval ty pláště ve skladu. A to si ještě pamatuju, to si pamatuju moc dobře. Na XP jsme tam 45, myslím, pokud se nepletu, nebo 48. A to bylo všechno. A potom jsme se na to, potom jsem to už ukončil, protože už to bylo tak dlouhé už. Protože už to bylo prostě dlouhé, no. A no tak. Takže my tady jenom osvítíme a cestou zpátky, pokud se nestratíme, dobře, tak tady to končí. Tak, stejně tam mám končí, takže teď cestou zpátky to vykopem. Ale myslím, že tady bylo pokračování. Ano. Mná brnění. Aha, počkej, mám obtížnost? Mám difficulty normal. Aha. Jo. Čarodějnice. Do prdele. Oh my god. Co tu chce čarodějnice? Fuuu. Dobře. Tak to nebylo zrovna nejlepší. Abych pravdu řekl, že lekl jsem se. Myslím, že to je normální vesničan, ale to je blbost. Kde jsi tam vzala? To je jako jedině... Co? To nechápu. Tohle opravdu nechápu, takže... Takže takhle. Vážně nechápu, takže pokud víte, co to bylo, tak se napište v komentářích, pokud budete chtít. A pokud víte, jak to, že se spawnuje normálně v jeskyni, tak mi to taky napište, protože já jsem ji ještě takhle nikdy nepotkal. Ano, pravda je, že jsem hodně dlouho Minecraft nehrál, ale přece jenom už to bude něco. Něco takového v toho, jestli jedna sedmička podle mě. My si uděláme brnění a zkusíme ji zajít zabít, protože pokud se nepletu, tak z ní padají i diamanty. Pokud se teda nepletu. Ale my si vezmeme vlastně jenom meč, protože nechce přijít o něco. Vlastně my nic jiného ani nepotřebujeme, že? No vlastně ten krumpáč ještě aspoň. Protože my to tam budeme rovnou... No já se radši potom vrátím. Protože já vím... Můj... jak to říct, prostě... Můj skill, ale... Teďkom ještě musím se pojít, jestli všechno nahrávám. Snad ano, jinak by to bylo pěkně špatné. A ano, nahrávám všechno. Jsem zpátky, pokud jste si všimli. Podíval se sedm na frb, všechno natáčím.
Ano, natáčím, no vlastně stíbám zvuk i obraz, snímám programem Fraps a mi to přijde takové nejjednodušší, když se s tím zvukem potom nedá tak lehce pracovat, ale chuj s tím. A tohle bylo nejspíš moje poslední sprosté slovo v celou. Celé téhle sérii. Jediné výjimky slov, které budu říkat, je vůl, hajzlík, ne hajzl, ale hajzlík, smrad a to je všechno. A ještě ty krásy, ale to je to, takže. Tak, ano. Takže my tady nahážeme tyhle věci. Tohle nebudeme potřebovat, tohle nebudeme potřebovat. Tady toho můžeme dát vypálit. Já jsem ocasník. Taky budu říkat, protože to není prosté slovo. A no, půjdeme si udělat tohleto. Brnění. Ano, pokud jste si všimli, děláme brnění. Oh, já jsem nemehlo. A ještě chest plate. Takže tak. A hnedka bych vám chtěl říct, že nebudeme bydlet určitě tady, kde jsme zrovna teďkom, ale budeme bydlet někde jinde. Protože za prvé mi se mi to tady moc nelíbí, ale tam to bylo ještě horší. Tam jsme to měli takové, že to tam bylo na takovém velkém prostranství, dalo by se říct, a mi se to nelíbí. Chtěl bych se ubydlit někde, kde to takové útulné. Už jenom to prostředí, kde je útulné a prostě kde to vypadá celkově dobře už od začátku. Takže to je asi všechno, co bych řekl. Snad se už jde spawnovat. Protože jestli ne. On se už jde spawnovat, že? Že jo. Kostlivec, kostlivec. Kosti, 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 kostikou. Jsem myslel, že mě ani nikdo nehytne. Bylo dobré. Zombík. Ne. No, budu tím muset zabít. Po mě budou chodit zombíci ze všech stran světových. Už to slyším, už to slyším, už to slyším. Mám tady celkem rozsáhlé, této jeskyně. Ano, konec. Takže teď to tady vytěžíme. A v jaké jsme úrovni? Budeme někde tady na povrchu, že? 47, ano. Jsme úplně dole, kde můžeme najít diamanty. A ty kráso! Ou, teď ve mně hrklo. Fuck this. Fuj, teď jsem se lek, takže... fuj. To je hnus. A bují břicho. Fuj. Chci se extrémně, ale opravdu extrémně leknu. To nechceš. Fuj. Neblbě. Ty kráso! On se tady pěkně přijde a začne mě hryzat. Fuj. Hajzlík. Další. Ty oni jsou otravní. Další. Ahoj kamarád, dlouho jsme neviděli.
se můžu vrátit, že? Protože už tady nemám torčky. Takže to tady moc neproskoumáme. Já jsem totiž ocasník a nevzal jsem si torčky, více torček jsem si nevzal, ale moc chytrý člověk. Bacíku, macíku, ty si pako. A rovnou bychom mohli vlastně zkusit se přestěhovat. No, zkusit se přestěhovat. My si vlastně můžeme, jenom bude stačit, když si najdeme místo. Takže půjdeme jenom vlastně na výpravu, kolik natačíme. 10 minut. Malý hajzl. Do prčíc. Ty vole. Hajzle malý. Teď jsem ho slyšel, teď jsem ho slyšel, ano, já jsem dobrý. Omlouvám se, nevidíte, taky ne. Takže... Máme 25, jsem pako zase. Máme 25 železa. Tady to končí. Dobře. Půjdeme nahoru. A... Vyspíme se. Dobře, nevadí. No vadí. Oh, já jsem... No, to se zkacou růží. Růžičko. Tak. Rost. Asi na větší nebude. Nevadí. Rost prostě. Monster nearby. Aha. Trochu nemůže spát, když je poblíž někdo. Tak to má pěkně blbe. Takže my se tady znovu uklidíme, vezmeme si tohleto. A my nemáme vlastně nic na jídlo než tohleto. Takže polovinu tady nechala, ty naše hlavní zasobárna jídla. Zasoba jídla. Já jsem blb. Dobré v klidku. V pohodě. Pardon, mám rymu. A celkem velkou. Máme vajíčko. Jenom se tady budeme podívat po nových biomech. Biomech. Protože jsem celkem zvědav, jestli se nám povede nějaký najít, no tak se načítejte, jestli se nám povede nějaký najít a jsem zvědav, no, protože by se nám celkem hodilo něco, tady je pěkná tráva. Moře. Dyně. To jsou pěkné kytky. Ty si vezmu. Jako pětky, ne kytky samo o sobě ne, ale pěkná barva kytek. Tak už dvě stačí. Aha. Tak. To jsou další dyně? Ne, to jsou... Je už je dobré, že vlastně jdou najít velké houby a oni jdou vlastně najít takových těch hrubých nízkých stromů. To vím, myslím. Myslím, že to tak je, že oni jsou v takovém jenom tom lese. Jakože lese. Když říkám, že tohle třeba není les, ale jsou to bažiny, jo. Ano, přesně to jsem chtěl říct. Sice nevím, co jsem řekl, ale určitě to byla nějaká blbost. Dole je kostě, tam nejdu. Když tam bylo železo, nejdu tam. Se ho bojím.
Všude baží, ne, všude baží. Tamhle půjdem. Ano, tam půjdem se podívat, protože to vypadá celkem pěkně. Ještě budeme natočit tak 5 až 10 minut. Bude to nějak 25 minut, to chci si říct, a to by mohlo stačit potom už. No nebo možná uděláme další díl, uvidíme. Když tak se podívám na to za kamerou, na to, na to místo, kde bychom mohli bydlet. A když tak to udělám, nebo to udělám jako díl s prostřihama a uvidíme, no. Ale zatím to tak vychází, že to zatím stíháme. Tady máme ten les. Je vlastně taky nový biom. Dalo by se říct. Teoreticky. Ale přitom to není nový biom. Je, ale není. Já bych chtěl najít ten klejový biom, jak se to jmenuje. Masa, nebo nějak tak. Tak to je drsné. Tak tohle je opravdu epické, tamhleto. A tady to se mi to celkem líbí. A celkem dost se mi to líbí. A hlavně tam. Ale podíváme se tady. Tady kdybychom se ubydleli, ale to by bylo zase hodně takového piplačky. Tady to vypadá, jak kdybychom už byli, protože tady to zarovnáme. Ale přitom jsme tady nebyli. Jsem pako, jsem se mohl rovno skočit, že? Jo, jsem pako, macík je pako, říkej tady pako. Takže teďko musíme nějak vyskakat nahoru. Ano, už jsme tady. A to se divím, že jsem tady vyskakal, protože to je katastrofa. Jako já jsem katastrofa, ne tam to, já jsem katastrofa samozřejmě, já jsem katastrofa, ano, já jsem katastrofa, nic není katastrofa, víc než já jsem katastrofa. Krásná je šmoulí, tak jde rychle sem. Krásný je šmoulí kraj a všichni to znají. Tak tady to se mi fakt nelíbí. Tady jsem jistý, ale zase jsem ztratil věci. Náš dům, ano, v uvozovkách ovšem. Dům, ano, jsem ztratil. A... Nestratil, ale to rovně, no, prostě... Já jdu schválně rovně, dalo by se říct, jo, schválně. I když si to neuvědomuji, tak jdu jenom rovně. Tady je biom nový, super. Kdybychom jsme našli savanu, to bylo šťastné, ale my nenajdeme ani tu bylo savanu, nebo něco. Nenajdeme nic, jen je tady tenhle, tady tenhle les s těma blbýma stromama. Hrůza. Au, mám se umřel. Jinak, pokud jste to nevěděli, tak zemřel Paul Walker, myslím, že se jmenoval. No, vím, že se tak jmenoval, ale nevím, jak se to přesně vyslovuje, ale myslím, že se to takhle vyslovuje. A zemřel 30. listopadu 2013. A byl to můj nejoblíbenější herec z Rychle a zběsile, protože to bylo všechny díly s ním byly zábavné. Bez něho, to neřeknu, že to byla nuda, ale byla to nuda. Ale my tady vlastně nemáme nic kolem sebe tam. Dobré,
Dobré, já jsem od toho odbočil. Ano, ale my tam kolem sebe vlastně nemáme žádné nic. Ale tam vlastně nemáme kolem sebe totálně nic. My tam máme kolem sebe jenom tu pláň a tady ten les, ale poušť nikde. A poušť bych potřeboval, protože poušť by se mi hodila na sandstone. Já se sandstone rád stavím, ale říkal jsem, nesplanul jsem si ten, ne. A říkám, že to jako, říkal jsem, a to budu stavět, to jsem z toho jdu, budu stavět z toho tmavého dřeva a tak. A přitom jsem řekl, že budu stavět ze sandstone teďka. A prostě, že budu stavět ze sandstone, ano, budu stavět ze sandstone, protože sandstone je můj nejoblíbenější stavební materiál, protože je prostě super. Stačilo. Dobré, kašlem na to, prostě jsme umřeli, super. Máme železa dost, kašlem na to. Vydáme se příště na druhou stranu. A přesně tam někde. Tamhle za kopce. No já se tam jenom to tak proběhnu. Máme přece čas. No čas ne, ale prostě máme čas. I když nemáme čas. Teďka budu mít tak 30 minut ten díl, za chvilku, za 5 minut. Teď ale za 5 minut, jo. Tady se mi to nelíbilo. Když tady bylo pěkné, nelíbilo se mi to tady, i když to fakt jako bylo pěkné, ale fakt ne. No, takže. Jdeme nahoru. Tady jsme měli to a tady bouchl ten creeper. Ne, tady, někde. Někde tady prostě bouchl creeper. Tamhle. A vlastně tady je ten zimní biom. Aha. Takže máme kolem sebe něco jiného. O, luxus, že? Tu kytku nemám. Tu kytku chci. My tady vlastně můžeme umřít, můžeme prostě jít a umřít. Jo, jsem dobrý. Ha, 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 ha. No, už nevím, o čem povídat. Že nevím, jestli do pozadí nedá nějakou hudbu a že to tolik nenudí, ale podle mě to tak ne... Nepo... No vlastně můžu udělat tohle, že... Music it song... Nehraje. Dáme ji tak na... 10%. Za chvilku začne hrát snad. Takže tak. Půjdeme do smrti. Jakože půjdeme pořád, jako pořád a dokud neumřeme, jo? Nazveme tento díl Cesta do smrti. Ne, Pochod do smrti. Jo. Počkej, tomu se chci vyhnout. A to není tak to není tak krásky ten pochod. Tomu se taky chci vyhnout. Tomu se taky chci vyhnout. Chci se vyhnout čem? Ano, už za chvilku skončí pochod do smrti. Už skončí? Ano, přejdeme kolem síčáka. Au. Au, zombie villager. Tohle pěkné uchylné. Na písku ten, ta.
ten ta sníh. Ještě mám vlastně úkol do češtiny a do dějepisu. A to je jedno, teď se zabýváme cestou do smrti. Umřeme. Haha, ale ne od něho. A nahoře je Kostě. Tady přesně je Kostě. Ahoj, Kostě. Stále žijem. Velké dildo. Pochod smrti. Dobrý název, dobrý. A můžeme si zatím být jistí, že tady nemáme poblíž nic. Co by to, že vlastně... Tady máme poušť akorát. Zatím to tak vypadá, že to je poušť. Tady jsme se ubydlili na poušti. Zajímavý poznatek. No uvidíme, ale na poušti bych moc bydlet nechci. Tady kamarád, tady další kamarád. No. Nic. Co to děláme? To je ten úkol dějáku, že? Tam je kamarád, tam je další kamarád, moc kamarádů. Wow. Jo, je to poušť. Zatím. No pojď za mnou. No pojď. Tak a teď ti uteču ty hasníku. Konec, skončil náš pochod smrti, nebo jak jo, pochod smrti. Takže. Náš pochod smrti skončil a já se tímto s váma loučím a doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, můžete dát dislike, ale napište prosím vás, proč se vám nelíbil. A kritiku stresu, ale upřímnou kritiku, ale musí být pravdivá, dalo byste říct. Ne, že tam budete nadávat kokot, píča, čurák, blesk, zasranče, jeden pes a takové. A si nevím, jestli je pes nadávka, ale prostě ne, ať tam prostě vás nenadáváte. Když už nadáváte, tak řekněte, proč nadáváte. Většinou tam bude napsané si píča, protože si čurák a takové. A no, i kdyby tam vlastně nemuselo být napsané nic. Takže prostě, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud ne, dejte dislike, ale napište prosím vás, proč se vám nelíbilo. A pokud chcete být informovaní o moje další tvorbě, tak nezapomeňte dát odběr. Já se s váma loučím a čau čau.